prameny, které mám tady od pořadatelů. A pánové, zhůru do boje. A další, ale to už prosím předal slovo Standovi. Tak startujeme přebor České republiky. Nejprve kategorie Enduro 3 a první přeborci už do chvíli vyráží na trať. S číslem 552 je za Černohorský. A 3, jede na KTM-ku Jaroslav Nešpor s číslem 355. Odstartujeme Vladimíra Duchoslava na KTM-ku. A s číslem 377 pojede František Vocásek. Mm-hmm.